protože si hodně lidí u tohohle návodu stěžovalo, že nejde, tak jsem se rozhodl natočit video, abych vám dokázal, že to opravdu jde. Takže obrázek už mám v GIMPu otevřený. Teď druhý krok je, duplikujeme vrchní vrstvu a odbarvíme ji pomocí barva odbarvit. Takže vrstvu duplikujeme a odbarvíme ji. Barva odbarvit. Budíš. Třetí krok, černobílé vrstvě přidáme masku. Bílá úplné krytí. Tak jí tedy přidáme masku. Bílá úplné krytí. Klikneme na přidat. Zvolíme si vhodnou stopu štětce, nastavíme barvu popředí na černou a auto vybarvíme. Tak, stopu štětce nechám stejnou, barva popředí je na černou nastavená, vybarvuju auto a tady vidíte, že to opravdu normálně jde.